Děkuji. Tak, co tam je dál? Co tam je dál? Děkuji. Ano, děkuju. To nedáš. To nedáš. Účet, tak. Chlebíček. Dobré, abych já nemusel furt kupovat chleba. Cibulka, viď? No, to je pivo. To je pivo. A je tam stále pivo. To je jiný druh. No počkej, ještě tam je. Ještě jsou tam krabičky. Krabičky. Tak. A není. Ještě tam, no výborně, ještě tam je. Není. Tak jo, tak zase příště, jo? Příště. Jo? Příště. Tak jo. Uklidíme